Tady se mě těší, to vlastně má. Drazí soukromci. Je tohle ještě vůbec humor? Ale to se teď musí změnit! No to by se stívil, co tady vydám za zjeby. Tímto jsem v plném rozsahu připojuji ke kritice cizinců z úst svého předřečníka. Na který bude vypadat? Odpad třídí rasitníka. Halo, halo, přepínám. Intervju dáme, až my budeme tím.